Since women fear breast cancer, we came up with a stronger, positive emotion. Máma ti mě říká, že ta voda je tak léčivá, že po třech dnech poznáš, co máš v těle nemocného. Já si říkám, no jo, určitě, že po třech dnech mě tak začaly bolet prsa, až jsem se promatala, našla jsem si bulku. Poslali mě na magnetickou rezonanci, no a podle té se zjistilo, že mám dalších 8 ložisek, tak mě museli odebrat celý prso. A jak jsem nebyla schopná se vlastně po operaci sama oblíct. Takže mě manžel musel oblíkat, koupat, všechno, že? A já jsem mu furt za všechno říkala děkuji, děkuji. A on už mě potom říkal, prosím tě, neděkuj mě furt. Syn chodil do školy, dcera vlastně buď byla u rodičů mojich, nebo do školky. Chodili jsme třeba na zahradu, tak člověk taky třeba přijde na jiné myšlenky. Takže aspoň trošičku člověk vypadl tady z toho centra. Jak mi začaly potom padat vlasy, tak jsem říkala manželovi, říkám, pojď mě to už ostříhat, mě už to začíná padat. A mě vzal strojek a projel mě hlavu a oni si vlastně po té chemoterapii, moje rodiče vždycky brali malou, přijeli z chalupy, ona jak má krásně dlouhý vlasy, tak si je ostříhala. Já byl stejná jak maminka. Ten koloběh života jde furt dál, furt stejně. Vlastně jak nechodíte do práce, tak žijete jenom z neschopenky a z peněz vlastně, co vydělá manžel. Je to náročný, je to hodně náročný. A prostě pomáhalo se ze všech stran, kde se dalo. No. Teďka chodím vlastně na kontroly jednou za 3 měsíce. A mám hormonální léčbu, musím každý den jíst prášky. Naštěstí teda musím zaklepat, mám všechno v pořádku. This video is a part of ING Pojišťovna's campaign to support breast cancer insurance sales. It brought 222,000 Czech women to the site and convinced over 9,000 of them to act and fill out the insurance form.